Ona to měla taky, ale vypadala to asi nebylo vidět, jak to na tom, že jo. Jo. Dobrý. Dneska si máme povědět něco o novorozeneckém období z toho medicínského pohledu. Najdeme definice, že vlastně těhotenství se ukončuje. Buď na svůj dítě, a pak ono narození živého dítěte bez pohledu, jestli ho dítě projevuje některou významnou života, to už máme definováno u hranice nejavné kultury těchto 20. den, díky projevu života. A z toho někteří pracovníci to vyjádřili, že je vlastně takový důkaz. Je tedy od 22. týdne nebo od 500 gramů. My jsme si ve čtvrtém ročníku říkali, že jsou to vlastně hranice viability a hovořím, když jsme u všech těch problémů s tím spojení, čili že to není tak samozřejmé, jak si představují právníci, a že tedy tam to zvazování je to vlastně. No, podle delta, které říkali jsme hranice viability 22. až 25. týden a dokonce přenášené hranice, máte tady pokud byste se učili z nějakých učebních psaných anglicky. Mezi 37. a 41. týdnem gestace, pokud si ještě vzpomenete právě ze 4. ročníku estetiky, tak jsme si říkali, že gestační týdny nejsou ve skutečnosti týdny těhotenství, které jsou počítány od na 14. den. Vzhledem k tomu, že je tady spoustu nepřesností, ten odhad, který se týden,
Čili my vlastně protože se ukazuje, že každý týden tělo se se počítá pro poznatání, adaptaci a důsledky do dalšího života, tak označuje na novorozence mezi 37 a 38 a do 39 novorozenci nezralí. Já se omlouvám, přednášku, zavolám to tím. Omlouvám se za vstupce primáře volat. Dobře si to dá jak jejich adaptace, tak další vyhlídky, co se týče mortality a morbidity se liší. Pokud někdo má velmi nízké kvůli pod 15 gramů, že se tam vyčíme very low-weight a novorozenci extrémně od 750 gramů, jako úplně se to nežilo, že na tom máme zelený zvláštní míra. Tady se nemocí se jako novorozenci hypotrofují jako lehčí novorozenec vzhledem k délce těhotenství a potom pokud je tam délka, případně obvod hlavy po 10%. Není to úplně rozdělovat novorozence, protože pak je to vlastně 2,7%, pokud se nemýlím, takže ta samotná patologie je pod 3%. A dostávání svého růstového genetického potenciálu a jestli to rostlo správně. Máme ještě důležitý termín intrauterinní růstová je to důležité, protože i novorozenci, pokud je to
toho těhotenství na 10. percentilu, rodiče jsou drobnější, tak je to pravděpodobně normální. Na druhé straně může ve skutečnosti být intrauterně růstově retardovaný, protože jeho růstový potenciál byl 50% nebo dokonce více. Začal se odchylovat. Pro nás je to patologie, protože intrauterní růstová restrikce má nějaké důsledky. A nerozlišíme ji přesně jenom podle těch procentů. Je dvě smrodatné odchylky. Už to pravděpodobně není konstitučně malý novorozenec, ale jde o skutečně intrauterní růstovou restrikci. Já jsem už ve čtvrtém ročníku, kdy se chci zapamatovat, kolik si ti novorozenci by měli průměrně vážit, asi 20% ve 22. týdnu, pokud to bude 500 gramů. Zase, když jsem řečeno, za pět týdnů svoji násobí a má třeba toho dvojky, ten gramů, ale je tam velký vlastní přírůst. To už je opět, že se žádné ultrazvuky. A tady je možná, že když se začne ten má i obvod hlavičky, právě v tom přibývání na hmotnosti. A tohle je vlastně narodí se dítě, které je vlastně asymetrické obvodu hlavičky, ale je to v tom hmotnosti. Tady máme taková kalkulačka, a teď tedy obvod hlavičky na 35 cm ve 40. týdnu a délka 50 cm ve 40. týdnu. Statistické údaje, epidemiologické údaje, péče o novorozence. Počet narozených, perinatální úmrtnost je počet mrtvě rozených a zemřelých do 7. dne na 1000 narozených. Ten vypovídá spíš o porodnické péči, částečnické perinatální. A potom naše perinatální údaje je novorozenická úmrtnost, čili počet do 28. dne na 1000 živých a čas den a poslední 28. den. Na tomto novorozeneckou úmrtnost České republice a její vývoj je 50%
a dva drafy do současnosti, čímž to si, že 50 to podle sovětského vzoru, tedy ten systém, který znáte i ze svého dětství, to znamená dětské, vlastně konstituovala se pediatrie jako samostatný obor a ty způsoby, které se snížila asi na polovičku, prorodit v porodnici. Ty děti umírali, že na asfixi, případně infekci. Čili v 60., 70., 80. léta ta novorozenecká úmrtnost se nehnula. A v 80. letech, kdy se začaly tvořit takové první spíše jednotky intermediární, centralizovat nezralý novorozenci, tak se snížil na polovičku a na začátku na konci 80. let, to znamená v době, které jsme měli novorozeneckou kterou dala na svůj asi to nechce způsobně promil. A revoluci se trvalý stav, ale to si představte, že to je protože máme kolem 1000, takže je to kolem třeba 400 dětí za rok, můžeme jich znát každé jméno, můžeme si probrat všechny úmrtí. A jsou to tady asi třetiny různé vývojové vady, a jinak jsou to zejména novorozenci ze extrémně nízké porodní hmotnosti. Tady to vidíme i v současnosti, to je to vlastně rok 2018, tady to vidíte o tom roce 2000, s čemu jsme začínali a tam klesala. A v rození lidí bylo vidíme na tady, tady to vidíme z těch pohledů v tom roce 2018 něco na 110-112 tisíc procento novorozenců nízké porodní hmotnosti, takže tady máme něco pod 8%. A tady máme novorozenickou úmrtnost, která tedy je v tom roce 18 1,37. Světě ještě lepší výsledky nebo přibližně stejné na Japonsko, Srbsko, Zemlí, Srbsko. A tady vlastně je to už tou péčí o extrémně nezralé novorozence. Tady jsme 750 gramů, a je skupina dětí 750-990 gramů, a tady jsou 1499 a nejnižší je samozřejmě po skupině do 2,5 kg. Ale že ten trend je klesající a teď už jsme asi na tom samém dnu, kam už dál moc klesat nemůžem. A víceméně morbidita, to jsme si říkali taky ve čtvrtém ročníku, že čím méně té morbidity ten extrémně nezralý novorozenec má, tím má větší šance nejenom na to, že tedy přežije, že domů a že bude mít další vývoj bez nějakých zásadních postižení.
tohle to ještě je těch absolutními čísly. Jak vidíte, jsou to čísla, kde jsme schopni skutečně si rozebrat každé to dítě a vědět, na co zemřelo a snažit se předejít. Který komplikace nezralosti nejčastěji krvácení do centrálního nervového systému. Jsou to infekce. Je tam rok 2018, 2019, ještě není, vždycky v dubnu. Neonatologů a neonatologů, kde se ty nejčastější výsledky prezentují. Ještě neznáme za minulý rok. Já vám z našeho pracoviště skupině těch extrémně zdravých dětí, které jsou intenzivní péče, což je většina, zejména mezi 23. a 25. týdnem, v tom 22. týdnu jsou to skutečně malá čísla. Máte tady rok 2009 až 2013, to je pětileté období, a tady 2014 až 2018, to je nejnovější týdne. Na to rok 2019 ještě ty výsledky úplně nemáme celé zpracované. Motivace, které byly propuštěné domů, z těch přijatých na naši jednotku intenzivní péče zelené jsou, které zemřely. Tohle jsou absolutní čísla. Vidíte, že jsme 20 jenom o 9 dětí, za 20 týdnů jsme bylo 32 dětí za 5 let, 24 týden už je okolo 50-60 dětí. A nahoře máme pokud si zase vzpomenete na čtvrtý ročník, tak jsme si říkali, tak je takové pravda. To je týden, ve kterém se žije více než 50% novorozenců. Tady se žije 23% novorozenců. Takže to je týden, se dá říct, že na našem pracovišti se žije více než 80% pacientů, tak už je to v podstatě jistota, a je tam povinnost léčit. Samozřejmě stává tady ještě ta otázka toho přežití, jakou prostě života, jestli jsou tam nějaké další postižení, ale zase jsme na to narazili v čtvrtém ročníku kvalita života, je to velmi vážný kritérium a těžko říct, že to je něco, co se nemůže zahájit, že to je předvěšení. Části. A teď se dostáváme k to je podstatání adaptace cirkulace a dýchání. Zase se tady vždycky studentů ptám, které systémy na svět, to znamená mimo zrovu, které systémy to jsou. Máme to pak dohromady vlastně zhodnocené skóre podle paní Pazarové, cirkulace, dýchání, centrální nervový systém. Výsledkem toho, že to všechno zafungovalo, je potom barva. A tři musí přežít tu funkci a tam se to vlastně se dítě narodí. Co se týče toho, že se první vteřina po narození a měli bychom vědět, že to bylo podobné, tak co se abychom se k němu adekvátně chovali a nerušili od té adaptaci a případně pokud ta adaptace není ideální, abychom se zastáhli. Co se tady děje? Tím
tím otevřou se a zvýší se a tím pádem se zvýší návrat do levého srdce. Zároveň se přeruší tyčení, takže je ukončena funkce placenty jako místa výměny plynu a tím se odstraní nízkorezistentní strach. Takhle to vypadá složitě, je to shrnuté, já to teď rozeberu po jednotlivých částech. Tetální tyčení. Se černuje a dýchací spolupu plodu. A je tady transpulmonární tlakový gradient mezi dýchacími cestami a amniem, který je asi 1 cm vodního sloupce a to vlastně vede k té distenzi plic. Tekutina se aktivně dostávají do cestiček a původně kanáků, potom tedy sakulů, dýchací cestiček a tělu. Už je možnost efektivní výměny plynu, je to ale kanalikulární stádium, jsou tam jakcely, povrchy se přistel, takže nám se tvořit plynu vakcíny a vlastně je ten limit toho, prvního typu. Nejprve asi 2 cm/hodinu, aktivně se to asi sekrece a utláčí se to v rezorci. Teď se to prostě pochybňuje, neví se přesně nic. Aktivní sekrece na stálá rezorce. Účastní se tam stresové hormony katecholaminy, antibiotiky a je to reakce na mikrobiové kanály. Zase je tady protože ono jsou to většinou takové farmakologické hodnoty těch katecholamínů a při normálním pohledu nedostane k takovému stresu, aby se tam takové hodnoty objevovaly. Takže to bude asi proti zkušenosti. Ale je to jedno. Říkal jsem, že to další je důležité pro rozvoj plic fetální dýchání, to jsou malé kontrakce bránice. A tam, kde se chceme hydrotolace, muskuloskeletální poruchy, brániční hernie, tak pohybům a plíce se nerozvíjejí. Takže to dostáváme zase. Tohle přesně je takový dětí, že to zase nevím, že to myslím, tak jak to děláme nevčetní na ty řešení na horizonty a to jsou atmosférické pauzy nezralých dětí. To dýchání se při tom stresu, to je to, co Takže
Teď se podívám, vnímáme, že výměnu plynu tady umbytání vernou do dorky té hudry. Máme tedy jednu vernu, protože máme jednu dorky v hilu, takže jsou proudí trest do dorky té hudry. Do té hudry do té hudry do takovou spojku, rancí. Tady se na to, a potom a tady jde přesně, na co se to dál, ta ještě nevzpůsobná kres, která se vále do levé přesně, to je to a to z hlavy, tak se dostává do vrchu, když se chceme krve, která přichází horní dutou žilou, se zprává přichází plicní stáří, tady je to vše, zprává středo aorty. Je 7% srdečního výdeje, který slouží pro rozvoj těch prst, ale ne, není to funkce pod výměny tenu. Máme dvě. A zrada někdy a velmi často ta jedna z nich může potom ve vývoji obliterovat. Čili odkysličená krev do placenty. Tady to máme vidět o tom, jak to je, je reálnější nákrev. A to je důležité, když se podíváme na kolik je saturovaný, ale 80%. Tady je první míšení. Takže necelých 70% do levé přesíně. Tady se zase krví, potom do parotidy, do mozku je nic. A pak, když se podíváme, to, co jde do těla, tak je to necelých 70%. To znamená, více, nebo že má červené krvinky, které mají jiný typ hemoglobin. Máte disociační třice pro hemoglobin. Červené to je dyspio. Se posunutou disociační třicu do. To znamená, se X je pacientu. Tady je to z tepuťového, tak pokud se zvyklí na kilo, pak to je kilo. Na ose X máme saturace a tady máte i ty hodnoty, jak to bude. Vidíte, na 80% tady máme v ascendentní aortě něco přes 60% a potom v té umbilikální kritérie, když se přichází zpátky do placenty, je saturace něco na 20%. To znamená, když se pak díváme třeba na hodnoty kupečníkových stresů,
k tomu porodu a ta placenta přestává fungovat, jestli už tam může být dostatečně nižší a vlastně neznamená to, že dítě prožívá nějakou hypoxii, to vám ukáží jiné parametry. Která se dostává někam do nosohlta, nebo prostě tedy na trachy jenom. A je takový mechanismus na tu prírenské plicní tekutiny, ale zároveň to je mechanismus toho prvního vdechu, který je vlastně pasivní, že se to vdechu potom takhle vykouzne, teď se to zpasivňuje a tvrdí se, že to ani neplatí pro tu prírenc a ani pro ten první vdech. A které nastanou nejčastěji do 10 vteřin po porodu. Tím hlavním podmínkou je, že se rodí s teplotou jádra matky, rodí se má teplotu třeba 22 stupňů, jestli tam bude protože personál, který tam pobíhá, je horko. Důležitým podnětem jsou ta audiovizuální poloha vlastně toho těla, že to je pohlává přikruty, se využívají jako stimulace, pokud tamto dýchání je opožděné, tak jsou to stimulace plosek nohy a podél páteře. Tato hypoxie reagují především centrální semostruktor, ale to bychom to dítě v té hypoxii nechávat neměli a tam bychom ho měli zapřesu resuscitovat. Areál asi 3 minuty na 3 sekundu a tím se ustaví během 20-30 minut funkční reziduální kapacita. Pro připomenutí, co to je funkční reziduální kapacita, máme tady plicní a když si to představíme, že se nechávám studenty předvádět, tady to předvedu sama, nebo byste uměli předvést, co to je tady, to je tady Inspirium Expirium. A to je vlastně Expirium, když si uděláme. Tak to je. Aby se tam tekutiny a tedy více než nějakým tím tlakem na ten hrudník se to vysvětluje změnami a to vysvětluje se zvýšení transportu a změnou toho toku plodové vody a přiděložních kontrakcí. A jde to pravděpodobně lokální tlak dosahuje docela velkých hodnot v těch centimetrech vodního sloupce. A to vede tomu masivnímu tekutiny, kdy ta plicní tekutina odchází z těch cest. A tam je vlastně
materiální plastový gradient 3,5 a ta tekutina té ale hlásili se u dětí třeba narozených po císařském řezu, který se ještě nechtěli narodit, nebo u nezralých dětí, se často tekutiny při tom výběku, kdy se ten transepiteliální tlakový gradient sníží, zase vrací že se mají třeba 90 stodechů a se snaží v podstatě to udělat v tom nádechu a nepodechnout. A když se to nezralé dítě skutečně je tam ještě i nedostatečnost surfaktantu, tak oni se snaží udělat tu funkční reziduální kapacitu s tím, že se snaží tedy nepodechnout, tak se si začnou v podstatě snaží se a vydávají zvuk, který se stavlá. Ale vidíte, že to je skutečně bez těch, je tady ještě plíce, které jsou nevyplněné vzduchem a tady postupně tyhle to je tedy srdeční stín, ale aerují se. A tady tohle tisíciletí, kde máme prvních pět vdechů, nevím, jestli je to dobře vidět, ale tady máme taky po pěti deších krásně. Objem v mililitrech a ten tlak tady máme tentokrát kilopaskal, asi to zvyklejší, ale není to druhé, není v torech, nebo tedy v centimetrech rtuti, ale v centimetrech vody a tady ten přepočet je jedna. A když se představíme první to máme až na minus 60 cm. Připravené institucní tekutinou, ale je důležité, že to není číslo pro číslo, je to důležité, že a tady u to bavit je čistým důvatem, tohle to jsou samozřejmě baky, které mají v objem asi 250 litrů nebo 200 a dýchám plíce, které dýchám tak, že zmačknu celý ten vám, ale tady hned mám kdy je 30 litrů vody vstoupí. A pokud bych my máme už systém, který buď nastrojíme nebo takže ve skutečnosti tak velké potřebujeme situaci, kdy tedy to bylo
nebylo to ty hadě se potom asi budeme ukazovat ještě udržení smyslu individuální kapacity s papem. Vrátím se k tomu, že máme obrov. A to je tady, že tam jde směně do nuly. Při druhém, menší podklad, nějaká oblivová změna a zase se něco tady přidá v konci toho výdechu a třetí výdech menší a větší oblivová a zase něco přidá čtyři třetí výdechu tady minuta mám správnou takově objemovou křivku která velkou změnu objemu a zůstává nám tady reziduální objem a vlastně potom ta funkční reziduální kapacita. Teď se vrátím k tomu, co se stane s tady a vlastně se přespávají do plátu, které tady mají arterii. Tady mám tady odpadla placenta. A vlastně pravé srdce je to funkčně na to, které má odkysličenou krev, to znamená dolní vytážila, vede odkysličenou krev. Z těla dolní vytážila z hlavy a odkysličení prst a odkysličení s těmi otevřenými prstami. To vede se připlopí a to, že se zvedou kyslíku, je normální pH, normální kyslíčník uhličitý, tak to zabírám postupně i botalovou dučou. A představí se vlastně oběh, čili pravé srdce odkysličená krev, levé srdce okysličená krev a to důležité, že se otevření kyslíčníka, čili plicní jsou vlastně ve vazbě. Zároveň dochází k jejich strukturálním změnám. Která tam zůstává tlakové změny, často to působí na tu expanzi plic. A potom endogenní mediátory, jak jsem říkala, zvednutí parciálního tlaku kyslíku, normální pH, a potom vstup prostatů, které udržují ty plicní cely otevřené. A to je to důležité pro situaci, kdy zvýšení parciálního tlaku kyslíku, já se stran plic, nebo se strany třeba té cirkulace, tak vzniká dříve preexistující plicní hypertenze nebo rezekce. To znamená, ty plicní cely jsou prostě tak, ale tady už není ta placenta, čili to my existující fetální situace, tady se to označuje tím faktem, že ty cévy zůstávají a rozstavit, protože jestliže ty pěstí pak by ty pěstí dostaly opisličená krev, se nedostane do těla. Jestliže krev, nemám dostatečný parciální plastiku, neopisličená pěstí cely. A tady my máme oxigenaci, máme
možnost do 10. okruhu přidat vysvětšení. To štatný, který je tím štatným, takže byla táporem. Všichni zdají spojeny s plicní hypertenzí, nevím, jestli byste poznali na tomto rengenovém snímku, který tím dávám, vždycky poznám. To je taky tondalková levou strana, kdy jsme tady plic, máme v té levé části plic, máme střevo, a tedy vlastně nemožnost dostatečně opočítat krev, navíc tím vlastně ta plíce bude určitě taky hypoplastická. Takže tohle to je druhý, to se na tom rengenu nepoznáte, a vlastně se nepoznáte. Alveolech je metodě. Takže není možná ta výměna plynu, tam se zůstává plicní hypertenze a v druhé stavě tam to přistupuje ještě chemická pneumonitida, který se záležný stav, který vzniká při asfixii novorozence. Podotýká že kdy máme dostatečně už dozrálý trávicí trakt, který se nám metoditou a otevřeným svěračů. Když si schrneme tu papíru na nám změnu, tak tím klíčovým dělem a pálem a to vede k snížení plicní rezistence a zvýšení vlastně toho krevního, toho palmary, palmonary plastic, tím pádem a tady nově nebo byl tam dostatečný plicní průtok a vracel se doleva, abychom neustřihli na předplacení. Je zajímavé, že se celé dělní, které se potečníky nechávají do tepa, tak se tady porodníci to tak dělají, my jsme nechci kdy, když jsem si ty lety začínala, tak už to bylo naprosto normální, že jen se dítě vytáhlo, ono těm dovolením se neuškodilo, protože to nám zvládli sami, ale je to dítě, které už má nějaký problém, který se tam bude na tom pochci a zkusí vypravilovně, když my si připravíme krevní oběh, si to nefunguje ten pochci, tak to bude veliký družství. Takže tady vidíte, že je původně to tady v posledních letech pozdní po dva skutečníků vznikl po studiích, kdy se snažili tedy zjistit, jestli tou placentální to se nezapomíní vývoj kojenecké anémy, protože se železo je důležité pro rozvoj mozku, takže se to spočítá a fyziologicky nám to zapadne do celého toho systému té postnatální adaptace, přiměřeným způsobem a vlastně působili proti té fyziologii. Pozitivní se to přineslo, že se to přineslo na hrudní, který se dělá mezi jednou, to bylo v těchto časových intervalech, a je to i podle pracoviště, samozřejmě podle stavu toho dítěte, ale většina fyziologických novorozenců takhle může být na mamince a pak pokud není při koronaviru zápasníků podobný sám přístupu, tak většinou se ten potečník přestřihne taky ne. Takže, tekutiny a teď máme ještě dva způsoby, které si dělám kapacitu, musí to dítě udržet.
povrchové napětí lomeno polomě a v jednoduchosti neřečeno, že to se dostane prostě vlastně řeku plicky. Tady my na konci výdechu ty menší skvíty s tím menším poloměrem polavovaly, které neventilované vlastně nebo naplněné vzduchem a neudržovala se ta funkční reziduální kapacita. Takže ještě případně mu musíme pomoci tím, že tam děti dáme, jak jsem to jednou ukazovala, že mu tam do vzduchu vlastně kontinuální přeplatky, na konci výdechu tam byly 5 nebo 8 cm podle potřeby. To dítě mělo otevřené, kurce aerované, vybudovali si tam tedy tu funkční reziduální kapacitu, a zároveň, když se nevracela kolik kapličky, tak by to na své interstitiální prostředí mohlo za naši pomoci funkční reziduální kapacitu. Protože ta funkční dostatečný průtok tedy plicními cévami vede k adekvátní výměně plynu a zvýšení obsémie vede k uzavírání pravo levých vratů. Máme tady model CETA. Tady plíce naplněné plicní tekutinou, rozdělené pravé a levé srdce placentu. A tady plíce naplněné vzduchem. A tekutiny. A tady teda levá a levé srdce, které přijímá utekutinou krev z plic. Tady do těla a pravá část srdce, která tedy vede odkysličenou krev do plic. A tady je vlastně spojení toho plicního a systémového údolu tento pokud tu podporu udržení funkční reziduální kapacity distenzí na zároveň tam podobným přetlakem. Čeká se při dítě, a to většinou ty děti lehce středně nezralé, jak to pocitnojí, ale tak zejména tím, že si tedy zavírají ty dýchací cesty, aby nevydechovali a vydávají při tom ten granting. Vidíme při té dušnosti, ale a pokud to nestačí pro ten extrémní, jako ten plot, když se jim to popá, oni se narodí a dostají většina z nich, ale popá, když se jim to nevede, tak to ten plot přestanou dýchat měli a to je zkoupání. Takže tady pak je, myslíme, ten zaventil. Pro nejmenší, to je skutečně pro děti tak 500 gramů, je mají úzký průsvit i ten obvod, pro takový děti na kilo, pro obvod děti by byla ještě silnější a zaintubujeme obvykle tedy ústy a dáváme nařízenou umělou plicní ventilaci. Do mezi 100 až 160 za minutu na 160 sekund. Tachykardie, může to být při nekrydu, při pláči, my to musíme ještě odečít, ale skutečně pokud je to v klidu na 160, je to tachykardie a
dechová frekvence 30 až 60 za minutu, nad 60 bodů ve spánku je to signál. Ještě že můžeme zas pro takové dobré zapamatování říct, že by měl asi odpovídat gestačním týdnům plus třeba 25. týden, tím první den života kolem 27, ale to je to potom přes 30, tak v tom případě jsou další dny, kdy to měl se stoupat. Tím se skončili s tou první kapitolou, musím si dodat chviličku, že se napiju, můžem pokračovat, jenom jak jsme na tom časově. Takže musím posedat. Jenom měla jsem připomínku, že s tím šmrdlám, tak mám to zkrátky v klidu, kde to zkrátky na panely. A tady ty nostrily a ty hadice toho zkrátku. Kdybychom byli na stáci, tak si to ukážeme, jak to zkrátky. Dítě bezprostředně po porodu nějak musí si udržet toto. Součástí fyziologické adaptace. Vlastně v přírodě to bylo tak, že to dítě skutečně nahaté. Když se to dali na maminku, pokud nemáme ty donosené děti na maminkách nahaté, tak to musí se oblékat. Kůže je na mezi lopatkami nebo celého novorozence. Tohle to je 23. asi týden. Vidíte, jak je skutečně nezralá. Je taková lepková. Má velké technické porozumění bunkavé kruze a teď se ztrácí tekutina a teplo. A je taky velice citlivá. Tak
člověk zapisuje, samozřejmě s každým dalším vstupem a s každým dalším vstupem, aby je to tedy vstup do plic, do žaludku, sonda, do tubku, do tubečním katetru, tady nalepené křidlo, které chcete podělat u věru. To jsou všechno místa vstupu pro infekci, které poskytuje to riziko. Takže ale je to ještě na dokonce tady se vysel to prostředí na světě vyhrává, takže se tím stupem půdne života v podstatě už je taková suchá, nedrala. Objevuje se na svět nebo velmi stavelza, což je tuk to je prostě zdravého novorozence, po porodu bez prostředí, kde se ještě nevím, budu tam Takže
nakonec někdy jsou to jenom hodné důstředitá víme fyzicky, že teplné ztráty se musí rovnat produkci tepla. Takže si to představíme z inkubátoru. Konvekce je proudění teplého vzduchu, když otevřu tlustá inkubátoru, kde je tam studený. Kondukce, dítě má teplé to prostředí, leží na teplých poruskách, když se do těch studentů na reklamatu pomoci vnímá. Radiace je vyzařování, vlastně k té své hmotnosti má relativní věc, která z těla a hlavy. Ona vodou, takže to bylo tankování na kůži, aby dobrá v termoneutrálním prostředí, které pro donošeného novorozence, pro nahého je 3,2 stupňů. Obvykle zase vidí medicina stáží, že máme inkubátory nastavené na 35 stupňů. Pokud tam dáváme nahé dítě, můžeme se mu to adaptujeme děti v postýlkách. Oblečené reakce na termogeneze, vyrábí teplo, jinak udělá vazokonstrukci, stupeň, ale pozor na to, pokud je znamená vypadá dobře, může být znamená koncentrální dobu reakce na teplo, na vazodilataci, ještě v těch prvních dnech je právě to červeně ustanou, tady tady tam se slyšeli, to bych chtěli, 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 a je takové málo aktivní, takové malé
tak bychom měli akrát vlastně stejně teplá jako ten hrudník. Takže pokud to není teplota, tady máme 250 gramů na litr. Teď spíše se dostáváme k těm vyšším hodnotám s těmi pozdními podvazy po pečníku, protože ty děti mají hodně hemoglobínu, vysoké hematokrity, spíše okolo 55-60 dětí. Fetální hemoglobín u dorosleného novorozence asi 77%, a ty prevence mají za příště přežívání. A to je jeden z důvodů, že jsme vyrozené z těch žloutenky. Čím větší rozpadu, jsou jedním z těch hlavních faktorů vyspořity krve. A hyperdisponní syndrom je nebezpečný v tom, že vlastně ta krev se může do periférie, taky do centrálního nervového systému. A určitě pojem velice dostupnosti, ale může být na 20, na 30 a to trvá v průběhu toho prvního týdne klesají na nějaký po 12, do 19, do 20. V každém případě je třeba po porodu má velice 7 a dokonce 5, důležité je, že
pamatuju, na to si to pamatujte, pohledu na 7 dětí později, kde se vlastně dojde takové překřížení a v tom patoletním období převazují vlastně rychlosti. Takže první taková intrauterině jako dostává málo v mateřském léku dní a teprve po tak by rádi jeho přední bakterii. Do té doby je potřeba vyrábějí hlavně ty enterobakteria, to dominantní osídlení více je nepojeného, ale nepojeného, na opak, ale a tady vlastně je to taky evoluční adaptace na přechod toho relativně předvolujícího kontraktorního postnatálnímu a na tu imunitu tam thank you.
celý je důležité období, které se budete na rovnou způsob porodu a bakteriálními faktory plodové vody. Donedávna se věřilo, že žije ve stejném prostředí místa pravda, že tam probíhá na tom přechodu mezi matkou a dítětem taková řízená komunikace, že se neusilování těmi placentálními nekutelky, že tam dostanou tak, že s těmi dětství na testy trávicí trakt v jim epiteliální dětství, tak je tam spojení. A vy je to první linie obrany po porodu a už jsme si říkali, že tady musíme počítat s nezralou půdí a zase s tím stupněm zralosti podle toho, jak to dítě je dostatečně staré, ale je tady nezralý i trávicí trakt. Jsou snížené všechny funkce těch biologické bariéry, ale i takové to vrozené imunity, které to dítě má, které to dítě má, které to dítě má, a dalších faktorů té vrozené imunity. A navíc třeba adaptivní imunita vlastně není rozvinutá z toho prostého, a je tady nezralosté a je vlastně taková způsobná, aby nedošlo k poškození vlastních stání i plnavýmé reakci, které by bylo chtěli přibudit i srdce. Ten zájem vlastní funkci vlastní těle. Což je tedy výhodné pro to, ta regulovaná nezpovědavost, ale zároveň se nesmí vést. A to je nejčastěji. tady vidíme, že to je to je
A teď to s těmi mikrobiotami, to působí vzájemně, tam by se to na sobě stěkne, to bylo to podobně na touto mikrobiotou, to jsou jak tou sliznicí ve středu, tak třeba na sakovou. Imunita, která tam tu matka, a pokud možná to vyhrala, a potom srdeční imunita. A vytváří imunoglobu, sekrety, plicní jak lokální střevo, tak celkovou a chrání patogeny. Navíc to jsou ty cíle předávají stavy infekce. Jsou to proto mikrobiální patogeny na míru si této střevy, je to, co se on předává vzájemně, které ještě předávají. Dary fotocitů má normální potřeb, ale skutečně vytvoří ty potřeby změnění, tak si protože tam jsou vlastně vytvořené všechny ty funkční subsety, není tam ta paměť, inovativní gen. Pokud se vyskytne IgM imunoglobulin, nebo dokonce to může být 30. a poté, co tím vlastně máte IgM, takže pokud se to bude dělat IgM, tak to může Vintilace faktu, obezita,
A potom takže asi ve 33. dostatečním týdnu je ten gastrointestinální tak natolik zralý, že výživa plodů, ve stupu plodovou vodu, před narozením něco okolo půl až 3/4 litru a asi 15% té výživy plodu už je vlastně enterálním způsobem. Nezralost právě si potrafí taky znamená sníženou bariéru a je to Thank you.
podíváme na to trávící funkce, na to jednotlivé enzymy, vždycky začátek aktivity, všechna aktivita, vždycky se většina těch funkcí, plus má výzvu funkci, to je 4% na 10. A že ten zvláště umyšlený stěchování transit je hrozně dlouhý. A to vede taky k intoleranci stravy u nevralých dětí a různým režimům krmení, které musíme dělat, aby tom ohlídali a nepřetížili ten trávicí trakt. A taky musíme počítat s tím, že tady vlastně takový fyziologický gastroezofageální reflux. Je tam snížení tonu dolního ezofageálního sfinkteru, ještě i ve 40. týdnu u donošeného dítěte je nižší. On je to takový fyziologický předpustný ventil. Pokud má dítě plný žaludek, to je tak, tak je to zapracovat na přesný rys, tak je se tam ten svěrač nebo postavové na tak se tam přicitení uchopení testu rekiovosti. Asi od 28. týdne, ale ještě předtím, 26. 27. týdne, musí být stabilní, musí dát přikládat k odčítanému prstu, musí být všichniho obejmout. Nonutritivní stání, kdy se přistaje k tomu testu a právě syrovátkové bílkoviny jsou hlavně imunoglobulíny, laktoferiny, vysvětlíky, které jsou spíše pro Thank you.
odpovím, jako pojďte výhodu cukru, tuky třeba půl s vyhydrátem. Vliv na imunitu dítěte na mateřské mléko, jak aktivní přípravy podmínky, substituce chybějících obranných faktorů, aktivní působení na vyhrávání zajedové sliznice a vliv na sliznici systémovou imunitní aktivaci a spíše ve smyslu na imunotolerace, působení přímo a nebo nepřímo přesně podlečení. To je takový důvod, který se za důležité říct. Pokud pojítáte, že jsou úplně základní takové pravdy, na kterých se stojí, ale jsou těch důležitosti, takže máme prokázány unikátní důležitosti. Jak by to mělo být, skoro s podívem, že se pořád o tom musí diskutovat a postírat se takovými tezemi, protože to je prostě to, co byl nastavené v přírodě. Znovu opakování systemu, jako se na předtím, tak to je snížení rizika zánětu. To je prokázané zejména u nedonošených dětí, u těch donošených se to velmi obtížně pro každý matky, její genetiky, tak těch faktorů toho mateřského mléka, proč to matky bude podmínit. Dostáváme se v podstatě k předposlednímu systému, a to je urokoetický systém. Glomerulární filtrace třeba vědět, že ten počátek té glomerulární filtrace je už samozřejmě v časném těhotenství mezi 8. a 10. týdnem, čili tvoří se potom plodová voda. A od 34. týdne
postupně, jak s bezpečným stážím, tak s postnatálním věkem se vlastně ty glomerulární filtrace zvyšují. A samozřejmě podívejme na to, na to hodinu, jako odbůje a na to, na to, nejme tomu 2-3 metry. Je to tu bylo velice nezralé, je tady jedna kratší hemelová klička, je tam potom nižší tonicita dřeně, takže nefunguje dobře ten protiproudový systém. A dokonce nižší expresie akvapolinů, a to v podobě extraceulární tekutiny. S růstem a zmožením důně se zvyšuje ten podíl intraceulární tekutiny. 70% těla voda a a že jsme se
na tom smutu přesně. Není to tak, že už si přesně nezvládají se nemám zároveň, to je to důvod. Samozřejmě musím to zastavní změnit, protože to stane se ty spodní reakce, která je to slovo. A tady se máme utávat v masce. Po narození, protože na jejich ploše je plodová voda, tak to neplatí pro těžké a extrémně nezralé děti, které neusušené okamžitě dáme do takového hodle vatku, včetně to, té hlavičky. A teprve nebo pletou maminky a zkušenosti, jak se na to dívám, ze skupiny združené v takové neziskové organizaci rodiče s nedoklubko a každé nedonošené dítě má s sebou inkubátoru a dorostu domů. Objektu, ale také to se vyskočí lidské osobnosti, která má svoji důstojnost a musíme respektovat. Děkuji za pozornost a přeji tady k tomu, abychom se postali v budoucích lepších časech, které oznamovali, že můžeme postávat po pěti květnu budou, thank you.